Tak, přátelé drazí, já vyrazím na dosud neprozkoumané území. Vidím tam nějaké zlato. Trůní sál leží před námi. Na jednom místě tolik pokladů. Díky tomu si je jako ještě mnohem snáž získáme pro sebe. Chcete mi tím říct, že tam bude nějaký bosíček? Je tam nějaký Bolgor a sedí si klidně na svém trůně. Aha. Prý mu máme sundat z ksichtu ten jeho úsměv. Jo, no jo, tamhle sedí. Tak to jo. Jaký penízky odsaď by jsme odsaď teda jakože mohli vydindat? Možná v průběhu. Tak, dvě odchodovky. Dvě odchodovky. A, tady něco lezlo. Co to je za malou mrchu? No, trpaslík, no. rozhodně budeme chtít. Ano, já vlastně mám nastavený nový. Já vlastně mám nastavený nový. Vidím tě. Jste skrblík? No, já jsem si teda přečetla o těch vlastnostech těch věží a všelijakých těch dalších věží. A tihle ti kamarádi mají zase můj oblíbený ten teleport. Jo, ty se tam chodíš koupat taky. Aha, zajímavý. A docela se tam i opakoval nějaký ten nějaký instakill poměrně i. Zrazedová, kam se dostanu, aniž bych. Můžela. Mně jde o to samozřejmě zase jako většinou. To bývá. Že bych ráda zjistila, že co se na ně všechno chystá, abych se mohla eventuálně připravit na opakování. Tak, vydělali jste mi něco ještě úplně. Ale ty rytíři vypadaly taky hustě, tyhle ty temní. Sice teda rány tady píšu, že dává jenom za 2 až 3, což teda, no. To je furt víc než tamti. Tak, už to bude. Pojďte sem. Když tak budete přebíhat. Ne, tak ne. Já myslela levlíček. A on ne levlíček, ne. No, nevadí. Počkej, na tohle to teda pojďte semka. Aby se nám dostali pod oheň. Bicha prásk. Dostřelíš, dobrně. Tak, co bychom si tady tak ještě postavili? Tyhle ti umějí instakill a teď si nejsem jistá, jestli to byly ty. A? Jenom jeden, ale. Tak to se ještě zvládne. Co by
jsme si kam ještě dali. Tady teleporty se rozhodně neztratějí. Je, tenhle ten zase jde. Jo, jasně. On se pokusí proletět, protože si budou všímat něčeho jiného. Dobrý, neproletěl. Aha, už mi tu jeho omračovací schopnost. Ale teď pojďte asi semka, protože tyhle ty mrchy tady tyhle úplně z cajku zvládnou. Soudím. Pár penízků, aby jsme koupili. A? Nějaké to brněníčko přece jenom. Počkej, teď jsem asi utekla moc brzo. Může. Tak. No ale že by za ně teda byly nějaký prachy. Si vzpomínám na ty... Na ty ledový jety, ty byly pěkný. Vydělávací. No, běže asi teďkom žádný další kupovat nebudu a zkusím zatím jenom povyšovat. Hlavně tyhle ohňováky. Ne. Zastavit stát raz dva. Zastavte ho. On bude jinak zlobit. Přestaň. Je, doktůrek. Doktůrka. No. Jak se tam čvachtá v tom. Vy jste na tom jak zbrnění vy máte. Dvojkové. Je. Orkové nám stejně nikdy dost neplatili. Nevypadá, že by si strádal zrovna. Finančně tedy. Tady mi jde. Zase tenhle ten veliký. Haha, ustřílen. Uhehe. Co tam toho je? Nebudeme ho zbytečně proměňovat. No jo, tyhle ty. Podkopávající se. Jo, a ty pavouci. Zakutaj. Pak nám to funguje, aby mě nepodlezly tyhle ty zemní. Já myslím, že ty jsou udělaný tak, aby se vyhly jenom těm střelcům. Ne, teď tam nemusíte lozit. 160. 4 až 10. 169 života. To už je znát. Tady je někde nějaký opravář, tady je. Je, a tenhle ten. Ne.
Ten vím, že byl... Jo, on má taky trojitý brnění, ty vole. Uf. Nemilí hosté. Nevím, jestli tenhle ten vlastně umí opravovat i tyhle eventuálně. Ale snad asi ne. Čup, 180. Je, tady vás jde trošku nějak hodně. Fec je nám. No. Jak upad. Hledete to tam? Já mám strach, že... Že vás tady není dostatek. Pojďte sem. Jo, on má ten hromadný útok. Hajzl. Ještě bychom někam drobajzlíky mohli hodit. Ne, hrdina to neustál. Dobrý. Tenhle ten sice vybuchne, ale to je jedno. Teď tu nikdo není. Jo, on ani nevybuchuje, jakože že by u toho zraňoval. Tak pojď tady, na těch si hezky vyděláš. Poletuchy, 9. 9 poletuch, to bychom mohli, ne? Tíháte to? Ještě. Mám vždycky pocit, že už by měli, ale oni mají ještě další vylepšení. Tady už je dávno, ty jsi taky. No. Ty než někam doběhneš. Jsme daleko, 9 z 15. Zkuste je tady chvilku pozdržet. Jenom pojď semka. Aha, už se zdechnul. Nevádi. Máme všechno jinak nabito. Nabito a odjištěno. Toho nemláď. Tak pěkně nám je omrač. To je vončo, to je tončo. No. Já si myslím, že je čas na zelenou spršku. Pojďte sem. No, penízky teďkon se pěkně sypají. Vy pojďte zase sem. Je, nejsou to tam ty. Vypadají tak docela. Proti těm jsem bojovala. Ty byl docela to, hustý. Těp, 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 těp. Kudy jdete? Já jsem se nekoukla, ale vás bych pustila k ohýnku. Přece jenom je tady speciálně pro vás.
Jak chodí přesně do toho rytmu, ne? Nestoj. Blesk. Na tyhle musíme rozhodně tyhle ty co nejvíce. Tak, moment. Už abychom killnuli tady toho velikého. Už mi tady začínají se trošku. Já se zebnu. Tam ten velký už je pryč, tak. Jde sice další, ale... Držte to, držte to. Buďte šikovní. No. Ne. Ne. Pavdě. A to můžou ty oživovači tady, nebo léčitelé. Jeden proklouznul ve 12. kole. Hajzl. Zase se flákáš. Tak. Ale, tady nám jdou po letuchy tudy matosemi, ale... Nelíbí. Je, už to tady zase do něj perou. Ty teleporty hlavy, že bych to tady možná nejdřív asi začala teďkon házet všechno do toho. Vy mě tady štvete. Tady máme teleportíček. Ten byl vždycky fajn. Jenom za 220, tam býval takový drahý. Man flesh. Čupky dupky. Tak. Hned se cítím líp. Nenechte to proletět. Já jsem si teď myslela, že mi vybuchly ty rytíře, no. Vy teda asi pojďte. Asi tudy. No, hromádka pěkná, to se vám musí nechat. Pojď to tady brzdit na tom, na té palbě. Tak to by nám mohlo snad aspoň trošku. No, víte, že byste sem taky občas mohli popoběhnout? A tyhle ty tady mají někde... Tady. Ten je za 3 kila. Musky on to přežil. Za kolik? Za 3 kila jsem řekla. Hop. Tak, instakillíčink. Potíkejte. Pojď sem možná hledit. Víme, jaký jsou tyhle ty mrchy mršní. Už jsem zahlídla. Je to portík. Tak.
Tak. Nikdy nevěř svému stínu. A myslím, že teď to asi není úplně potřeba. Dostaneš, co dáváš. Mají brněničko, kterým odrazají tři útoky. Taky není blbé. Počkej, tady máme nějakýho. Hop. A pustíme vám to tam. Chceme trošku penízků. Ade. Hele, já mám poslední vlnu normálně. Poslední vlnu. Že by. Já to nechci ani říkat, ale že bych měla tříhvězdičkovou. Malou tříhvězdičkovou. Misi hotovou. A ano, tady je ten další, ten já jsem dělala, že jsem to ještě někde četla. Tady je další šance, 2%, ale je tam. Na popravu, tudíž si to překládám jako instakill. Šupky dupky. Pár penízků. Ano. Tak, teda pojďte pane, no. Že bych vás chtěla úplně. Nebo ne, to mu nevěřím. No, to si myslím. Jo, on jde i s tím trůnem. OK. No nic. Nebudeme se zdržovat. 1000 života. Hele, ty možná se pojď starat tady o tyhle ty. Jo, takhle, aha. Tak dobrý vědět. Nechcete někomu z nich. Jo, jak je schovaný za tím štítem. Nechcete někoho z nich zkrátit o hlavu? Hodilo by se. Boss chodí moc. Moc chodí, moc střílí a vůbec neumírá. Ani trošku se netváří. Hrdina umřel, ne, ten mi projde. Já to věděla. Nechceš mi to? Tady toho teleportovat třeba? Tak nějak? Teď nevím, kam to mám naprot. Asi je to jedno. Kde seš? Já tě vůbec nevidím. Tady. Moc života. Aha. Bosové vždycky byly moc imunní vůči všemu. Já jsem si měla to světlo nechat na teď. Tak aspoň ty ostatní teleportuj pryč. Ne. Dědek jeden. Pousatej. Dobře, ale tak aspoň toho hlavního
Ale toho asi taky ne, vidíš. Počkej, on má, jak to? Cože, kolik má těch životů? Má... Co? To jsem teď nějak nepostřehla. On má 2000 života z 1000? Nejdrlak. No jo. Je to tak. Jsem viděla, že to zakřikl. Nic, vezmu tady paní a zkusím si tady dojet tu třetí hvězdičku aspoň. Nejdřív aspoň jedno. Doufám, že mi to tady nepokazej. A to tady možná všude nacpu takhle. Pojď se zapojit. No, jsem narvu samej oheň. Co se s váma tady bude vůbec dohadovat na něčím? Už XP. A ty jdeš kam? Tady asi nechám, ale... Hele, by tady nějak jako trošku, ale přece jenom... Co umí tohle? Jo, to jsou nějaký... Jedovatíci. Jedovatíci. Když to je na tyhle ty místa takový naprd. Nějakýho ohnivýho hrdinu byste tam neměli. Pojď sem. Jo, ono je tam hned, tak to je fajn. Potřebuju ty věže, aby mi střílely, ta kravka. Ona vystřelila do toho, co byl vpředu a ne vzadu. Aspoň jedno z toho chci ještě. Tamhle video. Aha. Tak to je fajn. Ani jeden ohýnek. Aim high, aim true. My aim is flawless. The night is dark. You think darkness is your ally? Možná, nevím, pojď sem. Střílej někam, hlavně si udělej aspoň jeden level. Už zase stihla. Musíme opravdu jít někam nandat jenom, jako aby přicmrdávala a nic víc. A kvůli sem. Tady dobrý. Aspoň zatím teda je, no tak dobře, jen jsem to vyslovila. Já nevím, možná tady zůstaň stát teda. Už je zase po ní. Udržte mi to. Pojď sem. Tam jsou střelci, tady nejsou. Přijde, že se tím nějak jako nemůžu pořádně do nikoho trefit. To bys to mohli zvládnout. Nemáme už nikoho malýho, máme tady něco.
Tak tady zase pojď. Nemohlo by se to pomalu chýlit ke konci, což? Mohlo, ne? Je, ještě musí tenhle ten srágora tady. No nic, tak tady si poexpě, tam ti to docela prospívá. Počkáme na 190. A aspoň někde. Víš, to jde? Jde to. Tak... Ještě jim tady pomož. No, mi bylo jasný, že na tohle to dvakrát nezabere, ale... Tady to bude asi poslední nejtěžší most. Doufám, že už nebude nikdo chodit. Tady to celkem jde a tady to celkem nejde. Ne, nevyrábět nic. Střílej, střílej. Střílej, povídám. Střílej, mohla by si z něj dostat spoustu expíku. Pořád to není všechno. Že vy mě nemáte rádi? Konečně. Je, ještě podhrabávači do toho. Tady někdo jde. Přitom se to nesmí. Fuj. Tak doufám, že mě tahle veškerá práce teda bude aspoň odměněná. A už přestanou opruzovat. Proč pořád chodí? Proč pořád chodí? Konečné. Točí. Yeah.
Ty vole, to je vlna jako kráva. Jo, dalšího. A už sám se jich vejde. Ach, jich ovej. Není vám to už blbý? Tak budu muset asi ty na jednu ráno postavit. Protože oni prostě ne a ne a ne a ne a ne. Pomoc. To your need. I love this job. In darkest night. Dobrý. Nedobrý. Nedobrý. Ty krása. Tak tohle bude díl naprosto neúspěšný. Naprosto neúspěšný díl. Všechno marné. No nic. Tak. Takhle to vypadá, přátelé, když se nedaří. Něco jí tady nahážem. Teda. Budu si to asi muset nacvičit.